Milé sestry a bratři, vážení přátelé, milé děti, jsem rád, že vás mohu tuto sobotu pozdravit. Zde v modlitebně máme setkání bohoslužbu pro seniory, ale pro vás, kteří zde nemůžete být, jsme připravili jinou bohoslužbu. A na této bohoslužbě nám slovem Božím bude sloužit náš host, bratr kazatel z olomouckého sboru Filip First. Mimo to dnes ještě také budeme mít příběh pro děti a jako vždy nějakou píseň k oslavení Pána Boha a k takové připomínce, že jsme tu píseň třeba viděli naživo, když zde byla v tomto sboru nahrávána. Dříve než začne naše bohoslužba, chci vás ještě pozvat k pravidelným středečním bohoslužbám, které v malém sále chceme mít jednak společně při studiu knihy Lukáše, ale také vlastně chceme to propojit pro ty, kteří nemohou přijet a chtějí být spolu s námi, tak chceme to propojit také přes počítač a přes internet. Takže v 18 hodin ve středu chceme pokračovat v další modlitební chvíli. V tuhletu chvíli ale chci vás pozvat k modlitbě, ke ztišení před Božím slovem a před příběhem. Nebeský Otče, ty jsi ten, který miluješ své děti. Ty jsi ten, který si stvořil život na této zemi. Ty jsi ten, který si nám dal druhou a i xtou šanci. Děkujeme ti, Pane Ježíši Kriste, že se nejenom o tobě můžeme učit, že tě můžeme poznávat, ale že tě můžeme také zvát do svého života, aby si žil v nás, protože my tě sami žít nedokážeme. A děkujeme ti, Duchu Svatý, že jsi to ty, který nám toto zprostředkováváš. A tak tě prosím, abychom v tuto chvíli byli zasažení tvým slovem, které si nám připravil a které ty nám také chceš dát prožívat. Děkujeme ti, že jsi s těmi, kteří jsou nemocní, že jsi ten, který je posiluje, který jim dává poznat, že na ně myslíme. A děkuji ti za ty, kteří také kontaktují ty nemocné, aspoň po telefonu, pomáhají jim, jak mohou. Děkujeme ti, že žijeme v naději, že se, Pane Ježíši, vrátíš. A to je ta největší naděje, která je před námi. A tak tě prosím, aby si posiloval naši víru i právě dnešní bohoslužbou. Amen. Nazdar, děti. No Hugo, ty dneska nezdravíš? Děti, co s tím Hugem je? A co ta ruka? No tak pozdrav, děti, to je neslušné. Oni za tebou přišli a ty ani nepozdravíš. No, nazdar, děti, no. No a tak jenom na půl pusy. Prosím tě, tak oddělej tu ruku, ať děti vidět na pusu a pěkně pozdrav. No, víš, já se stydím, no. No a za co se stydíš? To, že jsi se porval, no to je v pořádku, že se stydíš, že jsi se porval. No ale jako ty se stydíš, že máš zalepenou tvář, jo? My jsme to stejně řekli, že máš zašitý obočí. No, to jsi nemusel teda říkat, no. No jako, tak měl jsi tady být už minulou sobotu a nemohl jsem tě vzít? Šla stázinka sama, no. Tak pozdrav ty děti. No tak teda, nazdar, děcka, no, nazdar. No tak to vidíte, jak jsem dopadl, vidíte to, jo, no. No, zašitý obočí. A ještě takový škrabanec pod vokem, no, já vím, no, můžu za to sám, no. No, přesně tak, že za to můžeš. Kdybychom o tom před třemi týdny nemluvili, jo, kdo to byl? S kým se ti to stalo? No, to děcko, to je ten, co mi ukradl to autíčko. No, já jsem se s ním potkal a zase ta krev zevně tak se zvetila, že jsem na něj skočil. A on mi vrazil, no. No, a tak si dopad. A neřešili jsme to, děti, vzpomínáte si, jak jsme tehdy si vyprávěli, že jak Hugo pořád startoval, že ho zbije toho kluka, že jak pořád vyskakoval a já jsem ho tlumil, ať se uklidní.
A jak jsem mu vyprávěl, jak mě, taky kamarád z vedlejšího vchodu ukradl autíčko, dvojposchodový autobus to byl tehdy, no. No. A jak už tehdy řekl, že bude hodný. Že jsi to řekl, no, no já vím, taťko, slíbím se to, no, slíbil jsem to, no, že to asi nezvládnu, to je takový, takový smutný se mnou, no. Ale já bych fakt děti chtěl jako být takový sebeovládaný, no, ale mě to nějak nejde, no. Tati, co já s tím mám dělat? Děti, co byste mu poradili? No, poslouchá, Hugo poslouchá, co byste mu poradili? Já si vzpomínám na takový jeden příběh. Jo, příběh, to mi řekni, no. No, tak kolik už jsem ti řekl příběhů a ty zase uděláš takovouhle hloupost. Třetí den ve škole, co jsme tě tam mohli pustit po té distanční výchově, výuce a ty uděláš tohle, no. Hugo, Hugo. No, tak jo, děti, budu Hugovi vyprávět a vy poslouchejte také. Možná Hugovi nějak pomůžeme. Tak, Hugo, poslouchej. No, jsem jedno ucho. No, který ucho? No, který, tohle nebo tohle? No, tak já radši v obě, no. To je nejlepší. A někdy není vůbec špatný, Hugo, kdybys poslouchal i očima. No, takhle jsem to myslel, aby se na mě díval, když ti budu něco vyprávět. Děti, to je správné, když s námi mluví rodiče, abychom se jim dívali do očí, abychom se jako vnímali to, co nám chtějí říct, abychom se přitom nedívali do mobilu, že třeba, nebo do tabletu, nebo do počítače, nebo na něco jiného, ale prostě se zastavit a podívat se a dívat se na rodiče do očí. No, takhle jsem to nějak myslel, že? Tak Hugo, ale můžeš se klidně dívat i na děti, já vím, že budeš poslouchat, protože já jelikož. Takže děti a Hugo, to byl jednou takový kluk, který byl mezi Indiány a stejně jako Hugo, občas se s někým pobil nebo pohádal, někdy používal dokonce ošklivá slova. Jo, jaký? No. To se nebudeme učit tady přece. My se neučíme ošklivosti, ale dobře. Dobře mluvit, pěkně mluvit. A ten kluk měl indiánského dědečka a měl ho moc rád. A vždycky, když mu rodiče doma vyhubovali a někdy mu taky dali na zadek, tak utekl k dědečkovi a říkal dědečkovi, co se zase stalo. A říká mu, dědečku, představ si, já mám v sobě jako kdyby dva vlky. Prožíváš to stejně? Taky máš v sobě dva vlky? Říkáš, že chceš být hodnej a pak zase provedeš takovou lumpárnu? No, asi fakt děti. Asi mám v sobě tady uvnitř takový nějaký dva vlky. Jeden chce být hodný a slíbí to a druhý mě potom zase rozeštve a já zase takhle dopadnu. No. Asi tati jo, asi to tak nějak bude. No. Takže ten kluk se ptal toho indiánského dědečka, co s tím, jestli by mu mohl poradit a pomoct. A už jste to možná slyšeli. Ten dědeček mu poradil a řekl mu, víš, vnoučku, víš, Hugo? Co vím? No já nevím. No to ještě nevíš, ale budeš vědět, až ti to řeknu. Musíš být chvilku trpělivý, já už jsem starší člověk a chvilku mi to trvá, než něco řeknu. No jo, to vidím, no, že jsi starší člověk. No, no hele, nebuď drzej, jo. Já tě chci něco naučit a ty tady na mě takhle. No, tak jo, já už budu hodné děti. No. Jo, jo, takže ten dědeček tomu klukovi řekl, když máš v sobě ty dva vlky, dva, jeden dobrý a jeden zlej, tak záleží na tom, komu budeš sypat do misky. Jo, co to je sypat do misky? No jako koho budeš krmit, komu budeš pomáhat. Jestli když se rozhodneš, že budeš hodný, tak řekneš ano, budu hodný. A nebo když přijde ten zlý a řekne, no podívej se, tam zase jde ten, co tě ukradl, no tak jo, když ti takhle bude uvnitř říkat, tak musí říct, no počkej, ale já jsem slíbil, že budu hodný. A začneš sypat krmení tomu hodnému, aby se najedl a aby byl silný v tobě ten dobrý a aby řekl, ne, já už se s ním být nebudu,
My si můžeme popovídat a nějak se třeba usmířit. No přesně tak, Hugo. Krásně to z tebe ten správný vlk mluví. Těby? No, fakt. No jde ti to. A jenom u toho zůstat. No a takhle ten dědeček tomu vnukovi poradil, že má v sobě podporovat to dobro toho dobrého vlka a toho zlého vyhladovět, aby utekl jinam. Chtěl bys taky, Hugo, aby ten zlý z tebe utekl jinam? No to jo, protože pak bych neměl zašitý v obočí a zalepenou pusu, no. A víš, jak jsem měl naražený aj zuby, no, že jsem potom musel jenom kašičku. No to já vím, no, maminka ti musela vařit kašičku, no. Jo. Ale už je to lepší, že? Jo, už je to lepší. Ale hlavně je lepší, že jsem zase si říkal, že už budu hodný, že už fakt se nebudu se rvát, s nikým se nebudu rvát. Opravdu, děti, zkuste to taky. Já to zkusím, zkuste to taky. Kdyby vás náhodou ten zlý vlk zase otravoval, tak mu řekněte, že na něho kašlete a že chcete být hodní a tomu. No a navíc my víme, že v nebi nás někdo stále slyší. Jo. No ty to nevíš. Jo, ty myslíš Pána Ježíše. No správně, on nás slyší. A on ví, o co ho prosíme. A když mu děti řekneme, Pane Ježíši, zase mě otravuje to moje srdíčko, ten zlej vlk, prosím tě, pomoz mi, aby ten Satan, to je on, aby ten Satan ode mě odešel, a takhle poprosíte Pána Ježíše, tak on vám pomůže. A můžete to říct i rodičům. Maminko, tatínku, představ si, mám ve škole spolužáka a ten se mi posmívá. Co mám dělat? No a rodiče určitě vám poradí, jak se k němu správně zachovat. A taky to řeknete Pánu Ježíši. Pane Ježíši, prosím tě, dej mi sílu být klidný. Hugo, zkusíme to? Jo, to zní dobře. Pane Ježíši, prosím tě, pomoz mi, abych byl klidný a nerval se. Já už nechci. Prosím. Amen. Amen. No, tak s tomu vidíš, tak si tu modlitbu řekl a ukázal si to i dětem. Takže děti, každý den se něco můžeme naučit. Hugo dneska už mohl, protože už má stehy vytaženy, už to má jenom přelepený, už mohl jít za náma, ale styděl se, protože když někdo dělá něco špatného, tak se potom stydí a to je v pořádku, že se stydí. Ono mu to říká, to jsi neměl dělat. Takže Hugo slíbil, že se polepší. A vy, pokud máte někdy podobný problém, zkuste to také. Máme na pomoc rodiče a Pána Ježíše. Tak děti, ahoj. Ahoj, děcka, já se na vás zase těším. Ahoj! Kolikrát mě budí znovu na
Milí karvinští, milí internetoví diváci, je pravda, že jsem nebyl úplně v rozpisu služeb na tuhle sobotu, ale jak se říká, jablko nepadá daleko od stromu a ještě je to pár let tomu, co jsme se smáli taťkovi, když jel někam na dovolenou a dopředu volal kazateli, že tam bude, jestli nemá volné okýnko pro kázajícího. Vždycky jsme se mu smáli, že se musí vždycky někde vetřít s kázáním. No a teď jsem to udělal já, takže, jak říkám, asi se to dědí. Rád bych spolu s vámi dnes přemýšlel nad jednou velmi zvláštní rodinou. Budeme číst jednu kapitolu se dvěma příběhy, které se odehrávají v jedné rodině a které mají velmi odlišné konce. A jak to vnímám, tak ukazují na dvě různé teologie. Ale dříve než tento příběh budeme číst, tak si dovolím přečíst jiné místo z písma. Je dosti známé, dovolím si to říct, že je dosti známé, a je zapsáno v Evangeliu podle Matouše v 11. kapitole a tam ve verších 28. až 30. Pojďte ke mně všichni, kdo se namáháte a jste obtížení břemeny, a já vám dám odpočinout. Vezměte na sebe mého a učte se ode mne, neboť jsem tichý a pokorného srdce. A naleznete odpočinutí svým duším. Vždyť mého netlačí a břemeno netíží. Tahle slova si velmi rádi připomínáme, když jsme unavení, když už bychom si rádi odpočali, když nás tento svět přivádí možná až k šílenství tím, jak je uspěchaný. A těšíme se na to, až jednou budeme moci skutečně odpočinout. Ale Ježíš tato slova pronesl v trošku jiném kontextu. Nemluví k lidem, kteří by byli nějakými neznabohy. Nemluví k lidem, kteří by pouze byli unavení tím, co všechno musí přes týden dělat. Pokud se podíváte na verše, které tomu předchází, tak zjistíte, že Ježíš vzdává chválu svému otci, že některé věci skryl před těmi moudrými, učenými a zjevil je těm obyčejným. Pod těmi moudrými, učenými si můžeme mimo jiné představit zákonníky a farizeje. Elitní teology tehdejší doby. A zdá se, že to, co tady Ježíš popisuje, není manuální fyzická robota, těžká práce, ale je to jiné břemeno. Břemeno, které na obyčejné lidi nakládala tehdejší teologická náboženská elita. Jistě víte, že židovství mělo celou řadu příkazů a zákazů a podmínek pro to, jak by měl správný žid fungovat, jak by měl žít. A zdá se, že právě tohle je to břemeno a jeho, o kterém Ježíš mluví. Něco,
co lidé nutili druhé lidi nést, co jim vůbec nebylo upraveno na míru, a něco, co jim svým způsobem více stěžovalo život, než aby to přinášelo poznání Hospodina. A jako recept na tohle břemeno Ježíš dává návod vzít na sebe jiné břemeno a jiného. Někteří možná pamatujete, co to je jho, já jsem si to musel najít. Tedy jho to byl kus dřeva, později třeba i železa, do kterého se zapřahal dobytek, aby táhl vůz nebo pluh. A zpravidla do toho jha se zapřahali dva. Takže když si vezmeme dva bíky, tak se zapřáhl jeden, druhý, a to jho tady měli tak jakoby za rameny, no, na ramenou, a museli táhnout. Jenže pokud jste měli ho, které bylo od někoho cizího, nebo které nebylo upraveno na váš dobytek, tak to ten dobytek různě tlačilo a pracovalo se mu špatně. A Ježíš říká, vezměte na sebe mého, protože to netlačí. A když vezmete na sebe mého, tak netíží, protože to je něco, co je uspůsobeno pro vás. Ježíš dříve mluví o spravedlnosti. Svým způsobem prakticky hned na začátku kázání nahoře dá lidem brouka do hlavy, protože řekne, jestliže vaše spravedlnost nebude vyšší a o mnoho vyšší než spravedlnost zákoníků a farizeů, nevejdete do Božího království. A to lidem muselo asi hodně škubnout s hlavou. Jak může někdo být ještě o mnoho spravedlivější než zákonníci a farizeové, kteří se snaží dodržovat zákon přesně tak, jak to má být? Jak je možné být více spravedlivý? Jenže Ježíš tady nemluvil o kvantitě, ale o kvalitě. Ježíš tady mluvil o úplně jiném pojetí spravedlnosti. O úplně jiném vztahu ke spravedlnosti, o úplně jiném vztahu k zákonu. A o tom bychom rádi přemýšleli. Rád bych spolu s vámi otevřel kapitolu, která podle jednoho teologa, a to se mi moc líbilo, to jeho vyjádření, je jasným vyjádřením nesmyslnosti evoluční teorie. Ten teolog říká, pokud berete vážně tuhle kapitolu, pak nemůžete zároveň brát vážně evoluci, protože se to naprosto vylučuje. Budeme společně otevírat čtvrtou kapitolu knihy Genesis. A já si dovolím tu kapitolu přečíst celou. Čtvrtá kapitola knihy Genesis. Pardon. No. I poznal člověk svou ženu Evu a ta otěhotněla a porodila Kaina. Tu řekla, získala jsem muže a tím Hospodina. Dále porodila jeho bratra Ábela. Ábel se stal pastýřem ovcí, ale Kain se stal zemědělcem. Po jisté době přinesl Kain Hospodinu obětní dar z plodin země. Také Ábel přinesl oběť ze svých prvorozených ovcí a z jejich tuku. I zhlédl Hospodin na Ábela a na jeho obětní dar. Na Kaina však a na jeho obětní dar nezhlédl. Proto Kain splanul velikým hněvem a zesinal v tváři. I řekl Hospodin Kainovi, proč si tak splanul a proč máš tak synalou tvář? Což nepřijmu i tebe, budeš-li konat dobro? Nebudeš-li konat dobro, hřích se uvelebí ve dveřích a bude po tobě dychtit. Ty však máš nad ním vládnout. I promluvil Kain ke svému bratru Ábelovi. Když byli na poli, povstal Kain proti svému bratru Ábelovi a zabil jej. Hospodin řekl Kainovi, kde je tvůj bratr Ábel? Odpověděl, nevím, což pak jsem strážcem svého bratra. Hospodin pravil, co jsi to učinil? Slyš, prolítá krev tvého bratra, křičí ke mně ze země. Nyní budeš proklet a odvržen ze země, která rozevřela svá ústa,
aby z tvé ruky přijala krev tvého bratra. Budeš-li obdělávat půdu, už ti nedá svou sílu. Budeš na zemi psancem a štvancem. Kain Hospodinu odvětil, můj zločin je větší, než je možno odčinit. Hle, vypudil jsi mě dnes ze země, budu se muset skrývat před tvou tváří. Stal jsem se na zemi psancem a štvancem, každý, kdo mě najde, bude mě moci zabít. Ale Hospodin řekl, nikoli, kdo by Kaina zabil, bude postižen sedmeronásobnou pomstou. A Hospodin poznamenal Kaina znamením, aby jej nikdo, kdo jej najde, nezabil. Kain odešel od tváře Hospodinovi a usadil se v zemi Nódu, východně od Edenu. I poznal Kain svou ženu, ta otěhotněla a porodila Enocha. Tu se dal do stavby města a nazval to město Enoch podle jména svého syna. Enochovi se narodil Írat. Írat splodil Mechula Jaela. Mechijael splodil Metušeala. Metušeal splodil Lámecha. Lámech pojal dvě ženy. Jedna se jmenovala Áda a druhá se jmenovala Sila. Áda porodila Jábala, který se stal praotcem těch, kdo přebývají ve stanu a u stáda. Jeho bratr se jmenoval Júbal. Ten se stal praotcem všech hrajících na citeru a flétnu. Také Sila porodila a to Túbal Kaina, mistra všech řemeslníků obrábějících měpť a železo. Sestrou Túbal Kainovou byla Náma. Tu řekl Lámech svým ženám. Ádo a Silo, poslyšte můj hlas ženy Lámechovi, naslouchejte mé řeči. Zabil jsem muže za své zranění, pacholíka za svou jizvu. Bude-li sedmeronásobně pomstěn Kain, tedy Lámech, 70krát a 7krát. I poznal opět Adam svou ženu a ta porodila syna a dal mu jméno Šét. To je vložený. Řekla, Bůh mi vložil do klína jiného potomka místo Ábela, kterého zabil Kain. Šétovi se narodil syn, dal mu jméno Enoš. Tehdy se začalo vzývat jméno Hospodinovo. Máme tady dvě linie. První linie je rozepsaná prakticky v celé kapitole a druhé linii jsou věnovány všeho všudy dva verše. Přesto bych se rád věnoval oběma příběhům a ukázal na teologii dvou bratrů. Na teologii Kainovu a na teologii Šetovu. Je zajímavé, co dokáže udělat jméno s člověkem. Respektive, co očekávání, které to jméno vyjadřovalo, dokáže udělat s člověkem. Když Eva poprvé otěhotněla a narodil se jí syn, dala mu jméno Kain. To jméno je odvozenina od slovíčka získat nebo vytvořit. A ona to komentuje. Získala se muže a tím Hospodina. Eva se vrací zpátky k zaslíbení, které Pán Bůh po pádu do hříchu dává člověku. O potomkovi, který zruší prokletí země, který vyřeší problém, do kterého oni padli. A tak, když se jí narodí první syn, má velikou naději, že tohle by mohl být on. Vkládá do něho veliké naděje a vyjádří to tím jménem. Získaný nebo získávající. Získala jsem Hospodina skrze toto dítě. No a pak se teda narodí i Abel. A pokud někdo přemýšlí, jestli to jméno Abel je nějak podobné tomu slovíčku marnost, které se často vyskytuje v knize Kazatel, to hebrejské slovíčko Hebel, pak vězte, že to není podobnost čistě náhodná, ale že ta dvě slova jsou naprosto identická. Ten, komu my říkáme Abel, se vlastně jmenoval marnost, pomíjivost, pomíjivý. A tak tady máme Kaina, od kterého se hodně očekává, který dokonce je tím, kdo pracuje na poli,
má na sobě vloženou těžkou práci už tak? Nemluví o tom, že rodiče od něho očekávají, že on bude tím, kdo je vyvede z té poroby. On bude tím, kdo vlastně tím svým obděláváním země zruší to, co Bůh řekl Adamovi. V potu své tváře budeš obdělávat zemi. Máme tady Kaina, na kterého je hodně naloženo. A pokud si vzpomenete na předchozí verš, máme tady Kaina, na kterého druzí lidé vložili těžké břemeno. Kaina, který se namáhá ze všech sil. A vedle něho tady máme pasáčka Abela, od kterého nikdo nic nečeká, který tam si někde chodí s těmi ovcemi a který je tak nějak stranou zájmu, zdá se. A když nakonec oba dva obětují, Kain jako první z plodů země, Abel jako druhý, a Hospodin nezhlédne na Kainovu pracně získanou oběť, nereflektuje to, že Kain se snaží získat Hospodinu přízeň, a nezhlédne na to, ale zhlédne na Abelovu oběť, pak to v Kainovi začne vřít. A zdá se mi, že zažívá pocit, který možná známe každý z nás. Ten pocit, že nejste pro někoho dost dobří. Ten pocit, když se na vás někdo dívá s výčitkou. A možná ten pocit, že pro někoho nikdy nebudete dost dobří. Nebo že nikdy nebudete dostatečně dobrým křesťanem, dostatečně dobrým manželem, dostatečně dobrým žákem, a teď si můžete představit cokoliv jiného tam se dá dosadit. Troufnu si tvrdit, že tyhle myšlenky se honily Kainovi hlavou. Tyhle pocity Kain zažíval. A byly tak silné, že ho vedly až k myšlence na vraždu svého bratra, kterou posléze taky učiní. A když s ním Hospodin rozmlouvá, je zajímavé dívat se na dva postoje. Postoj Boha, který Kaina stále chce přivést k tomu, aby s ním mluvil. Který mu dává opakovaně najevo, že byť musí nést důsledky toho, co udělal Pán Bůh, nad ním hůl nezlomil. A na druhé straně pohled Kaina, který řekne, můj hřích je větší, než by se dalo odčinit. Kain sám se odsoudí. Kain sám řekne, já nejsem dost dobrý křesťan, já nejsem dost dobré boží dítě, já to vzdávám, já už se snažit nebudu. A výsledkem je, že Kain odchází pryč od Hospodinovy tváře. Byť Pán Bůh, aby ho nikdo nezabil, dá na Kaina znamení, a my možná to znamení dneska vnímáme jako něco negativního. Něco, co mělo lidem ukázat, to je ten bratrovrah, ale někdy si říkám, jestli to nebylo právě to znamení, tohle je člověk, kterého nechte. Dejte mu čas, dejte mu prostor, aby se ke mně mohl vrátit. Pán Bůh i tím znamením, i tím časem, který Kainovi dává, mu dává šanci vrátit se. Ale Kain, jak jsme četli, odejde od tváře Hospodinovi. Pak tam máme výčet toho, jak ta jeho rodina se rozrůstala, jak to šlo dál. A po několika generacích se dostaneme k Lámechovi, a to je hodně zvláštní postava. Pokud se podíváme, o Lámechovi víme jednu zásadní věc, že to je první člověk, který pojal dvě ženy. Že to je člověk, který se velmi vychloubal, ale očividně to byl člověk, který byl taky docela nadaný, potažmo jeho děti byly velmi nadané, protože se stali praotci různých řemesel.
Ale Lámech byl taky druhým člověkem na této zemi, který stvořil báseň, kterou máme zapsánou v Bibli. První báseň, kterou čteme, je, když Pán Bůh stvoří Evu, tak Adama to přivede k poezii. To je kost mých kostí a tělo z mého těla. Obdivuje krásu Božího stvoření. Jak vypadá Lámechova poezie? Podívejte se na mě, moje ženy. Podívejte se, jaký jsem borec. Zabil jsem muže za své zranění, pacholíka za svou jizvu. Jestliže Pán Bůh říká oko za oko, zub za zub, tak u mě to neplatí. Se mnou si nikdo zahrávat nebude. Zdá se, že Lámech se dokonce vychloubá tím, jak je jeho nitro zvrácené. A dokazuje ti to tím, že řekne, jestliže Pán Bůh na Kaina vložil znamení, které mělo znamenat, pokud mu někdo ublíží, já mu to sedmkrát vrátím. Tak jestliže mě někdo ublíží, tak mu to bude muset být oplaceno 70krát, 7krát. Ale nikde nečteme, že by tohle Pán Bůh někdy prohlásil. Tohle Lámech prohlásil sám o sobě. Dokonce i poezie, která v Biblii je zpravidla vyhrazena Božím a svatým věcem, se tady stává zkorumpovanou, převrácenou a ukazující na sobectví člověka, který stvořil. Máme tady teologii, která nese očekávání, že člověk svým výkonem dokáže vrátit lidstvo tam, odkud padlo. Ale tahle teologie v Kainově případě nevyhnutelně vedla k tomu, že se cítil nedostatečným, špatným, odsouzeníhodným a nakonec sám sebe odsoudil. A o pár generací později máme Lámecha, který se dokonce chlubí tím, jak je zvrácený. Důsledek Kainovy teologie je rezignace, odpadnutí a možná bychom řekli neznabožství. A pak tady máme druhou teologii, Šetovu. A stejně jako u Kaina můžeme vycházet z toho, jak Eva komentuje jeho narození, jeho jméno. Čteme, že mu dala jméno Šet, to je do klína vložený, a řekla, Bůh mi vložil do klína jiného potomka místo Abela, kterého zabil Kain. Šet už není tím, kdo si má něco dokazovat. Šet už není tím, kdo má Boha přiblížit lidem nebo lidstvo Bohu. U Šeta si Eva uvědomuje, že život je dar. Šet je nazván darem. Někým, koho dává Bůh. O jeho životě nevíme prakticky nic. Ale za to víme, že se mu narodil syn Enoš a tehdy se začalo vzývat jméno Hospodinovo. A tohle je druhá teologie a druhý pohled na spravedlnost. Zatímco Kainova spravedlnost vycházela z jeho výkonu, z toho, co dokáže, jestli dokáže přimět Boha, aby zrušil kletbu nad zemí, nad lidstvem, u Šeta Eva řekne jenom, tohle je Boží dar. Šetova teologie, teologie daru, ve výsledku už v druhé generaci vede k poslední větě. Tehdy se začalo vzývat jméno Hospodinovo. Uvědomuji si, že je nám docela vlastní a svým způsobem je to lákavé být tím, kdo nějak pomůže Pánu Bohu s tím spasením.
Svým způsobem si to můžeme jako jednotlivci, jako rodiny, jako sbory či jako církev nést. Ale zkusme si uvědomit, jak je velké riziko, že se z toho stane břemeno, které tíží a které vede k tomu, že se lidé namáhají, ztrácí víru, ztrácí sílu a nakonec rezignují. Na druhé straně máme pojetí spravedlnosti, pojetí vztahu k zákonu jako dar. Pán Bůh nám dal život, dal nám Ježíše Krista, dal nám jeho život. A to všechno je dar, pro který nemůžeme nic udělat, my ho můžeme jenom přijmout. Ale jestliže budu Boží vztah k sobě vnímat jako takový, že on dělá všechno pro to, aby mě spasil, a ne já musím udělat všechno pro to, abych byl spasen, pak to vede k úplně jinému prožívání života. K vděčnosti za dary, které dostávám, potažmo k tomu, že zákon, spravedlnost, nevnímám jako nutnost dodržovat příkazy a zákazy, ale jako něco, co mi Bůh dává proto, aby se mi představil, aby mi ukázal, že mě miluje a že mě přišel vysvobodit. A stává se z toho něco, co je lehké a příjemné, protože to není vnucované dodržování, ale je to něco, co dělám s radostí a s láskou, protože vím, že Pán Bůh mě to daroval, že to je dar. A tak přemýšlím, kterou teologii vezmeme za vlastní. Kainovu teologii nebo Šetovu teologii. Budeme se snažit být těmi, kdo získá Hospodina, anebo budeme těmi, kdo, ať jsou starší, mladší, výkonnější, méně výkonní, budeme vnímaní jako Boží dar. Jak jsme viděli, oba dva příběhy nám ukazují důsledky obou dvou rozhodnutí. A to, ať se jedná o naši osobní víru, o náš zborový život, nebo o to, jak přistupujeme ke svým dětem. Dobrá zpráva ale je, že i pro lidi, kteří jdou cestou Kainovy teologie, je naděje. Nemusíte skončit jako Kain, nemusíte skončit jako Lámech. Znovu se vrátím k úvodnímu textu. Pojďte ke mně, všichni, kdo se namáháte a jste obtíženi břemeny, a já vám dám odpočinout. Vezměte na sebe mého a učte se ode mne, neboť jsem tichý a pokorného srdce a naleznete odpočinutí svým duším. Vždyť mé jeho netlačí a břemeno netíží. Ježíš nám nabízí, že můžeme přijít k němu, pokud jsme obtíženi břemeny, které na nás vložili druzí lidé. Vyžaduje to učit se, vyžaduje to přijímat tichost a pokoru a brát je za své, ale výsledkem je, že můj život nebude utlačován, že můj život bude komfortnější a moje cesta s Bohem bude snazší. Protože tím, kdo táhne, už nebudu já, ale bude to Ježíš. Moc bych si přál, aby každý z nás přicházel k Ježíši a odevzdával mu svá břemena a přijímal to,
co nám nabízí on. Protože Bible nám říká, že on to s námi myslí dobře. On je tím, kdo nám dává ty nejlepší dary. A jestliže toto přijmeme, náš život nebude o pachtění se, o těžké práci, o dřině, ale o chválení Hospodina. A to je církev, kterou tady Bůh chce mít. Amen.